Jen v průběhu toho, co vám říkám tuto větu, se na planetě Zemi narodí 15 dětí a dost možná ještě víc. Populace roste stále vyšším tempem. Odborníci odhadují, že v roce 2050 nás na světě bude 10 miliard. A to o třetinu více ve městech, než je tomu dnes. Vedle spokojených maminek je tu však ještě matka příroda, jejíž tempo růstu a prostor pro ní bohužel klesá. 87% obdělávaných ploch ohrožují dopady konvenčního zemědělství, mezi které patří eroze, chemikalizace půdy, změna klimatu, ztráta diverzity. Navíc ani polovina získaných plodin přitom nakonec není určena pro lidi. Co potom těch 10 miliard lidí bude jednou jíst? Podělí se spolu? Jídlo už teď cestuje na ten správný talíř průměrně 2,5 tisíce kilometrů a cestuje stále více. Ačkoliv se ukazuje, že lokální produkty preferuje 64% českých spotřebitelů, v obchodech jsou u nás každé dvě potraviny ze tří z dovozu. Jen v období let 2003 až 2018 v České republice nabyl import masa a zeleniny o závratných 62%. Přijde vám to udržitelné? Napadá vás řešení? My jedno takové máme. Říká se mu akvaponie a ve své podstatě je návratem ke kořenům. Za hladké spolupráce přírodních principů a moderních technologií. Akvaponie propojuje intenzivní chov sladkovodních ryb s pěstováním rostlin na vodě. Výkaly chovaných ryb jsou bakteriální přeměnou rozloženy na živný roztok, sloužící coby přírodní hnojivo pro zeleninu, bylinky i koření. Rostliny pak v systému vytváří hustou kořenovou síť, která efektivně čistí vodu. Tu vracíme zpět k rybám a dopřáváme jim tak ideální prostředí pro život. Růst potravin je navíc díky akvaponii 8x efektivnější a má 2x rychlejší růst ve srovnání s konvenčními způsoby pěstování. Ideální podmínky k růstu rostlinám a rybám dotváří nejmodernější technologie osvětlení, měřících a řídících systémů či zdrojů energie. Tímto způsobem plně automatizujeme chod farmy i výrobní procesy. Posledním naším vstupem do tohoto systému je krmivo pro ryby, které umíme sami vyrobit za plného dohledu na jeho maximální kvalitu. Funguje to až zázračně. Ve srovnání s tradičním zemědělstvím jsme na stejné výměře schopni vypěstovat až 10x více potravin. Chovy ryb u nás dosahují až 3x přírůstků oproti chovu klasickému. Nepěstujeme totiž rostliny horizontálně, ale vertikálně, na několik pater do výšky, čímž efektivněji využíváme dané prostory. Díky uzavřenému recirkulačnímu systému naší produkci neohrožuje sucho, protože v porovnání s tradičním zemědělstvím spotřebujeme o 95% vody méně. Jsme schopni čelit výkyvům počasí, přizpůsobit se klimatické změně a zásobovat města nepřetržitou produkcí potravin během celého roku. Nepoužíváme žádnou agrochemii, pesticidy, herbicidy, antibiotika, nic z toho nám nesmí přes práh a ani nemusí. Atmosféru u rostlin dotujeme oxidem uhličitým, čímž aktivně přispíváme ke snižování emisí tohoto plynu. Dále tak pomáháme v boji proti klimatické změně. Na šetrnost k životnímu prostředí si ostatně potrpíme při všem, co děláme. Třeba tím, že se snažíme nikde moc neroztahovat. Pro výstavbu svých akvaponických farem využíváme starých zemědělských objektů, nevyužívaných skleníků, hal a brownfieldů, které si rekonstruujeme a vybavujeme. Farmy vznikají převážně v bezprostřední blízkosti měst a obcí, tedy k našim zákazníkům to máme opravdu kousek. Minimalizujeme tak náklady spojené s distribucí, včetně ekologické stopy, nehledě na to, že tím podporujeme zájem o lokální původ potravin. A to jste naše produkty ještě neochutnali, nejenže jsou přirozeně dobré a čerstvé, ale také zdravé, nadprůměrně výživné. Co říkáte, zní to jako dobrý plán? Respektujme naši planetu a dostaňme naši civilizaci na další stupeň vývoje. www.futurefarming.cz